dalšího videa. Moje jméno je Tereza, ve volném čase píšu knihy, vyrábím svíčky a profesně se aktuálně věnuji propagaci beletrie. Takže dělám marketing a PR. Prostě fofa. V úvodu máme ve vlogu konečně hosta, jmenuje se Rusty a je to čistokrevný kousek border collie. Je mu 7 a je strašně trpělivý. Della se na ně naučila respektovat ostatní psy, když přišla z útulku. Tento vlog se ponese v duchu dýchání a zvládání, ale bohužel se mi zase závěr zvrtne. Přišla mi do života taková malá velká bouře. Tady je takový malý náhled do backstage, když fotím svíčky, tentokrát to byla edice s mýma knížkama. No a tento záběr už je z pondělí 16.1. Věděli jste, že třetí pondělí v lednu se v médiích objevuje jako takzvané Blue Monday? Určitě jste o tom slyšeli a možná jste to taky zažili. Je to údajně nejdepresivnější den v roce. Přichází v lednu a plíživým krokem a zasychravého počasí šlape po zbytcích ztroskotaných novoročních předsevzetí. V povánočním čase vyprázdněných peněženek nás vždycky zastraší, protože kdo by měl otravné sezónní splíny rád. Zvláště přírodní ukaz, to modré pondělí je podobný jako Black Friday. Jedná se totiž o legendární marketingový tah. Cestovní kancelář Sky Travel v roce 2005 rozeslala britským psychologům předpřipravený PR článek o nejdepresivnějším dni v roku a rozeslala ho s nabídkou, že kdo z oslovených se pod článek podepíše jako pod svou publikaci, získá lákavou finanční odměnu. Dotyčným signatářem se stal Cliff Arnall a dodnes je v mnoha článcích zmiňován jako autor tohoto pseudovědeckého výzkumu. Proti fenoménu Blue Monday dodnes dokonce sám bojuje na sociálních sítích a není divu. Šaráda stála Arnalla kariéru výzkumníka na Cardiffské univerzitě, která se od psychologa po zveřejnění výzkumu distancovala. Ale proč tady jsou tady ty divný záběry, když něco balím a připravuju? Já jsem si řekla, že zachytím ten proces balení, protože mi to jako dřív zanášelo hrozně stresem. Přitom bych měla mít obrovskou radost z toho, že si někdo ode mě objedná svíčku, ale já jsem najednou zjistila, že když balím, tak mi tam chybí něco, tam mi chybí něco, furt jsem něco hledala, tak jsem si to jednoho dne prostě hodala vždycky na postel, všechno jsem si tam rozložila a pak jsem měla prostor i proto třeba ty svíčky hezky zabalit do hezkého papíru, aby ta zákaznice, když to rozbalí, z toho měla radost. Dneska extrémně produktivní, musím říct. Natočila jsem jedno video, který už jste viděli, protože to dost video je na YouTube až po něm, ale ono ve výsledku bude mít podle mě pár minut a je to na téma té nešťastné příhody, kdy mi někdo zneužil moji platební kartu. Já to video vložím nikam sem, abyste se na ně mohli podívat, pokud to uniklo. Ale dneska tady tak sedím extrémně produktivní už od rána, ale opět jsem se přistihla, že jsem se nechala tak trošku zahltit pocitem, jo? Je to jenom pocit, že bych měla stihnout všechno najednou. Mně se to stává i v práci, stává se mi to i doma. A přišel pejsek. Hop. Pozoruju to už nějakou dobu na sobě. A většinou to vždycky dopadne, takže si stěžuju, že prostě tý práci mám tolik, že nejsem schopna to stihnout v té pracovní době. A pak jsem třeba minulý rok pracovala hodně po večerech. A protože jako mě to baví ta práce a mám tu odpovědnost, tak jsem to chtěla mít hotový. Ale řekla jsem si pro tento rok, že neexistuje prostě, abych takovýmhle způsobem žila, že už to prostě nejde, že musím taky mít čas pro sebe. Lidi často zmiňují ten work-life balance, že to žádný work-life balance neexistuje, nebo já se tím nechci zabíjet, občas se to protáhne. Ale nesmí to být na denní bázi. Důležitější je žít vlastní život. Jako, ať se říká, kdo chce, co chce. Prachy jsou důležitý, potřebuje chodit do práce, aby se mohli platit účtenky. Jo, práce je důležitá. Ale nesmí nás jako ubíjet. A já mám prostě problém, že když mě něco baví, že potom nevnímám čas. A musím si teda ty věci hlídat. No a teď jsem se přestíhla, že zase prostě se jako dostávám pod ten tlak. A jelikož jsem si řekla, tento rok a i nadále, prostě nebudeš se vytvářet vnitřní tlaky. Stačí, že jich je dost kolem nás těch tlaků. Tak jsem zase jako hodila ramena dolů, protože to mě taky bolely ramena. Pár dní zpátky a já mě došlo, že já nedejchám. Já prostě blbě dýchám, nebo skoro nedýchám, když jsem zaujatá něčím, zabraná,
Nebo i když poslouchám krásnou hudbu, kterých se dojímám, tak já jako zatajím dech a já nedýchám. A pak mě bolí záda, pak mám pocit, že se mi točí hlava, protože dokonce jsem měla nedávno, před pár dny pocit, že na mě jde mírná panická ataka, aby ne, protože když na vás jde panická ataka, tak vám skutečně chybí vzduch. Prostě dýchat. Máš tam čumák. V záběru, to je to asi jedno. Dýchat, pořádně dýchat. A normálně mi se ulevilo. Udělala jsem si nějaký protahovací cvik a od té doby se na to dávám pozor, abych pořádně dýchala. A hlavně, abych se nenechala strnout pocitem, že musím udělat všechno najednou ten den. Nemusím. A tak jsem si vymyslela začátkem roku takový blbníček, tomu říkám. A tam mám, a je tam toho požehnání, jako úkoly, který potřebuji udělat. S tím, že některý fakt počkají 14 dní a to je ten můj problém, že mám pocit, a jak já to radši udělám už teď, ať jako naženu čas dopředu, já mám tendenci nahánět čas dopředu. Místo abych pracovala míň a právě ten čas, který jsem chtěla nahnat dopředu, jsem ho dala sobě, já nevím. Pořád to je pořád, každý den několikrát se přistihnu u tyhle stý neplechy a myslím, že to má mnoho žen. A je potřeba si říct, ne, fakt nemusíš, jako. A nemusíš pracovat po večerech, radši jdi o hodinu dřív spát a vyspí se pořádně. A oni se říkáte, jako, tak prostě tady učíme abecedu od začátku, to přece každý ví, a to taky my všichni to víme, jak bychom to měli dělat, ale pak přijde ten život, ta praxe a já se prostě přistím osobně, že zase ujíždím někam úplně, kam nechci být, pak si mě, že mě bolí záda a blablabla a ono to potom nabalo, ale jsem strašně ráda, že jsem si to odchytla už v půlce ledna, protože začíná mít pocit, že se prostě jakoby topím. Tak to jako ne, že je to postřeh dnešního dne, jenom jsem to chtěla shrnout v tomto videu. Pošmurný den, venku je náledí, sněží a ten den má své kouzlo, i tohle počasí, je to takový útulný, když člověk nemusí pracovat a ta představa, že někde sedím u krbu a čtu si knížku, tak ta by jsem přesně zapadla. Pak si tak říkám, jak jsem mluvila v předchozím vstupu o těch výkonech a nakládání si, tak si říkám, co my lidi vlastně vůbec od sebe chceme v lednu. Příroda nás zahání brzo domů, protože je brzo tma a někdo to prostě kdysi vymyslel tak, že zřejmě máme víc odpočívat a dávat si víc času pro sebe. Tak i to počasí nám namlouvá, že nemá cenu v lednu dělat nějaký extrémní výkony, protože zvířátka v přírodě spí a my lidi hod fungujeme po celý rok. A já jsem trošku se přiznám v tomto vlogu, měla na začátku roku, nebo když jsem šla do práce, ze sebe pocit se úplně marná. No, takhle. Možná trošku i jo, ještě nejsem úplně nastartovaná. A pak jsem si říkala, že to je vždycky jako dobrý znamení toho, že jsem se během Vánoc od té práce odpojila od všeho a znova se nastartovávám, dostávám se do nějakého tempa. A že vlastně, proč po sobě si chci se hned dostat do nějaký formy, aby mi to pálilo, je prostě leden, je zima. Já se snažím fungovat, jak to nejlíp jde. A to, že občas udělám chybu, nebo mi něco nedojde, nebo mě teďko doběhne něco, co jsem udělala před Vánoci, jako už narychlo a už jsem ani nevnímá, tak to byla taková horká jehla, teď to musím třeba opravovat. Hold. Je to, jak to je, ale já jsem si prostě řekla, kam jdeš? Že to chci všechno zvládat v klidu. A připomínám si to jenom 38krát za den. Ale pomáhá to. Fakt to pomáhá, protože já nechci propadnout ani takovému tomu davovému šílenství, že všechno je na hovno a včely jsou na meta. Protože je hrozně jednodušší si stěžovat. Strašně těžký je udělat to jinak. A přijít s nějakým řešením. Toho se držím. Prostě toho se držím. Thank you.
thinking fly, blowing night to be a night on a dragon. Přiznám tady něco, doufala, že dneska najdu chvilku a dokončím teda ten vlog, který vlastně tvořím už od nějakého, já myslím, že 14. ledna a dneska je 25. ledna, takže jako je to dlouhý. Tímto vlogem prochází taková jako message, že bys měli správně dýchat, aby nám bylo líp a všechno se tak jako dá prodýchat. Dneska se mi to poměrně dost hodí, abych pořádně nadechla a vydechla. Já jsem podstoupila konizaci děložního čípku koncem listopadu. A měla jsem se objednat na výsledky. Já jsem si říkala, kdyby tam bylo jo něco špatně, tak mě automaticky zavolali, jako mě volali, když mi nevyšla dobře cytologie. Ale dneska jsem vlastně, je to složitý, musela jsem tu schůzku jakoby zrušit, tak jsem si zavolala na výsledky telefonicky. A bohužel to dopadlo, jak nejhůř mohlo, když to shrnu. Oni na tom mají nějaký parametry. Každopádně budu muset podstoupit vyndání dělohy, hysterotomii. To je vlastně něco, co mi pan doktor doporučoval, když našel u mě myom, ale ten se ukázal jako neškodný. Pak teprve se přišlo na to, že mi vyšla blbě cytologie, protože mi rovnou brali vlastně stěry děložního čípku. Já jsem tak někde vzadu tušila, že to nedopadne dobře. Já nevím proč, myslím si, že my ženský máme intuici. A myslela jsem si, že to bude mi pokračovat. Příští týden se teda naplánujeme termín operace. Já se na to ještě vstoupím. Je několik hodin po oznámení diagnózy a já jsem oznámila tento fakt i na svůj blog, protože můj blog je už po roky komunita, bylo to dřív Deník Reka, z toho jsem přešla na Tereza Schillerová blog a píšu pod svým jménem už vlastně pomalu 4. rokem. A ta komunita je taková stálá a já musím říct, že se zvrhla vlna solidarity a sounáležitosti. A děkuji moc za všechny komentáře, které jste mi napsali, protože jich je hafo a já si toho moc cením, že na mě myslíte. Teď se opravdu dojímám, teď se mi chce brečet. Lidi mi vyjádří, že to podporuje. Oh, pro mě neskutečně důležitý a dodává mi tu sílu. A jsem ráda, že ta komunita se vždycky spojí, když je nejhůř a dodáme si sílu vzájemně, protože vy mě berete tak, že vás po ty roky inspiruju k tomu být silná a překonávat krize a vy mi zase dodáváte tu zpětnou vazbu a dáváte mi najevo, že vám nejsem lhostejná a to, že nás spojuje ta vzájemná síla, takže to je pro mě hrozně důležité. Chtěla jsem to vyjádřit a dát ještě do toho i z toho videa, ale zpátky do vlogu. Nicméně já bych chtěla jenom fakt apelovat na vás, ženy, choďte na prevence, choďte
na preventivní prohlídky děložního čípku. Jelikož vkládám do videí pravidelně takový ty hezký okamžiky, který bychom si měli všímat, tak tohle jsou rozhodně okamžiky, bez kterých bychom se v životě dovedli obejít. Ale bohužel život přináší jako různé komplikace. Myslím si, že vždycky v těchto situacích záleží jedině na tom, jak se k tomu postavíte. A prostě člověk musí to tak nějak projít. A teď jsem u té věty, kterou jsem říkala závěrem roku, kdy jsem se vkládala poslední vlog, že člověk musí být jako bizon a projít každou bouří. Prostě se nezastavit a jít tím, prostě takhle tím projít. A přijmout prostě ten fakt, že přišla do mýho života nějaká bouře. No, škoda, že začátkem tohoto roku ty vlogy většinou končí něčím takovým jako nečekaným, ať už to byla moje vykradená platební karta. A jak jsem říkala, to jsou věci, které jsou horší věci na světě. A tohle je jednoznačně jako vážnější. Ale já taky věřím, že to má řešení a že to dobře dopadne. Prostě zase mi zbývá ta naděje. Prostě. Ta naděje umírá poslední. No, ale zkusím to uzavřít ten vlog takovým jako pobavením. A my jsme jeden čas hrozně bojovali s myčkou, jo, protože to bylo, já jim během covidu, nebo já už nevím, prostě jsme jim měli teď už jako skoro 4 roky, už je po záruce, my jsme na ní měli prodlouženou záruku, díky bohu, nějaká muza mě políbila, řekla si, dej si tam prodlouženou záruku, bude dělat problémy ta myčka, taky, že jo. A často se vlastně stávalo, že prostě nehřála, takže se to neumilo, blablabla, takže chodil furt jako opravář a mám pocit, že buď se nám u něj tak líbilo a chodil co 3 měsíce a já mu říkám, prosím vás, tak čím to jako je? A on jako furt dělá kůžičky, že jako neví a takový. Něco tam vždycky udělal, že tam vlastně nic nevidí. Tak to chvilku fungovalo a pak se zase rozbilo a vlastně už u nás byl prakticky jak doma. Už jsem byla fakt naštvaná, jsem jednou říkala, prosím vás, ale už s tím fakt něco udělejte, protože mi skončí záruka a já to můžu vyhodit, jako ty to musí mít nějaký řešení. A tentokrát tam něco poštrachal. A myčka fungovala fakt asi jako rok bez problému. A já jsem si tudle nedávno říkala, tebe to by ještě tak bylo, aby se vysrala myčka. A předevčírem nesklamala. Přestala fungovat prostě, přestala hřát. To je vždycky nejhorší, si otevřete myčku po umytí a nevíde na vás ten horký vzduch, tak víte, že už je problém. A tohle se s ní stalo několikrát a opakovalo se to tak, že jsem musela koupit novou myčku. Z peněz, který si šetříme na dovolenou, jsem si říkala, takže pojedeme do prdele a teď už jsem byla zase taková to. Ale jo, tady vidíte, Bůh ví, co bude. Člověk si může plánovat, že pojede na dovolenou, pak mi do toho vlítne myčka, operace a já budu ráda, že jsem ráda. Takže to je jenom pro pobavení, že když se to sere, tak se to prostě sere. A jako myčka nikdy nesklamá. To vždycky, když bylo nejhůř, tak nás ještě víc potopila. Svině jedna. Takže dneska má dorazit nová myčka dopoledne. A tak doufám, že to nebude téma na další 2 roky pro tyto vlogy. No nic, nádech, výdech, takový je život. Já chci moc poděkovat, že jste se na ten vlog koukal. Doufám, že se mi z toho podaří udělat něco smysluplného, protože sama nevím, co všechno jsem natočila, je tam spoustu úryvků i povídání. A teď už ho vidíte kompletní. Držte mi palce, opatrujte se, hezky dýchejte, buďte na sebe hodní. A já se těším zase u dalšího videa. Čau.